zeptat, jak to bude. Já vám chtěla, aby jsem doma. Mám dotaz na pana ředitele. Tak moc vám obrátit trošku. To je pořád volejte řediteli. Ano, je to pořad Volejte řediteli, pěkné sobotní poledne, dobrou chuť, pokud právě obědváte. Vítám vás u 437. vydání tohoto pořadu. Andrea a Lucie přijímají dnes vaše telefonické dotazy, které telefonujete na známé telefonní číslo, však se podívejte, pražská předvolba a poté 6707 6707. Pokud píšete nám na adresu televize Nova, Křiženeckého náměstí 322/1, 152 52 Praha 5. E-mailujete také a e-mailujete čím dál tím častěji. volejte.rediteli@novatv.cz, to je naše adresa. Tak, samozřejmě situace kolem televize Nova je hlavním tématem vašich dotazů a my se mu nemůžeme vyhnout. Vy víte, že minulý týden, nebo týden předtím, se pokusil doktor Rozehnal určitým krokem nebo fíglem, nebo vy píšete podrazem, já si také myslím, mě odvolat z funkce a nastolit doktora Buriánka. V jakém je to stav? Za prvé vám velmi děkuji za podporu. Ta je neuvěřitelná a víte, co mě překvapilo? Nevím, možná je to náhoda, možná teď se ozve na telefon někdo, kdo řekl, já jsem měl zavolat, ale není tady jediný ohlas, dobře ti tak. To zpravidla chodí, když je taková krizová situace, tak se to tak rozdělí divně. Zatím to vypadá takto. Děkuji vám velice pěkně. Děkuji, já budu jenom krátce citovat. Věc je zcela jasná, píše Jaroslav Kukačka, Chomutov. Lidé, kteří se nahoru vyšplhali po vašich zádech, se vám teď do nich snaží vrazit nůž. Jiří Štíbr, e-mail. Jako podnikatel vám držím palce a chápu vaše pocity. Paní Hana, nenechte se otrávit ani zlomit. Pan Petr Jánský, i když nejsem příznivcem Novy, v kauze Rozehnal s vámi sympatizuji. Jarda K. píše, tyto pokusy jsou protiprávní, zdá se, že někdo systematicky plánuje. Divačka Prošková, asi nejvíce bolí podraz od vlastního člověka, vydržte. No a to, co přišlo dnes jako telefonické dotazy. Držíme vám palce, celá rodina Benešová, moc vás podporujeme, nebojte se, dokážete to. Paní Linhartová, chtěla bych vám vyslovit maximální podporu a tak dále a tak dále. Zajímavé jsou tyto dotazy. To, co vám udělal váš právník, nemá na této planetě obdoby. Generální ředitel Citbox, paní Krpešová, Dobrošovice, proč se obklopujete takovými zlými lidmi? Pan Karel z Plzně, proč s těmi gaunery vůbec jednáte? Pan Daniel, Praha, držíme vám palce, nenechte se potopit lidma, jako je Rozehnal. Tak, jak ono to teď celé je to velmi složité. Já nebudu se vyjadřovat ke kampani v tisku, kterou velmi obratně doktor Rozehnal rozehrává pomalinku a obsahuje některé prvky, proti kterým on sám kdysi vystupoval a které mířily i na něj, pokud takovéto prvky užívala Siemi. To pomiňte. Víte, oni vytvořili kroky, které mě překvapuje, že vytvářela právní kancelář. To byl můj právník a právní kancelář a s veškerou ležerností a nedbalostí si připravili i tento krok. To mě napovídá, že zatím není nějaké spiknutí. Já nejsem přítelem spiknutí, já jsem také slyšel, kdo všechno je v tom a jaké politické zájmy a proč to bylo zrovna poslední den voleb, které vyhrál ten a prohrál ten a tak dále a tak dále. Já si myslím, že kdyby zatím byl někdo takto zkušený a obratný, tak je to připravené jinak. Představte si, že do vlastního aktu, do notářského zápisu, který je velmi zvláštní, protože jenom převypráví něco, co pan Rozehnal převyprávěl, tak vložili si podmínku, která je neuskutečnitelná. A proto učinili tento akt neúčinným na věky věků, dokud tento vesmír bude. Víte, oni tam napsali, a my jsme informovali radu, v tomto smyslu míním Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, oni tam napsali, podmínkou účinnosti tohoto kroku je schválení Radu pro rozhlasové a televizní vysílání. Víte, oni měli starý zákon mediální. Oni si nevšimli, že mezi tím mediální zákon byl novelizován, že vznikla novela, kterou přijal parlament a je to platný zákon a že právě tuto část, kromě některých jiných, odebrala radě jako právo. Takže rada, i kdyby chtěla, i kdyby nakrásně nejvíce chtěla, a já nevím, zda chce, myslím, že ani ne, ale nechci za ní hovořit samozřejmě, nechce porušovat zákon samozřejmě rada, tak nemůže
schválit, protože tam už je pouhá registrace. Touto podmínkou, právníci mě poučili, že se tomu v právu říká podmínka nemožná, vytvořili situaci, kdy celý ten akt je neplatný. No a pak takové drobnosti, že když jsme měli tu potyčku z bodyguardy, kteří se pokusili obsadit jedno patro tady v televizi Nova na Barandově, tak tam stál pan Milík a velmi patetickým hlasem vykřikoval: jste propuštěn, neboť pro vás organizačních důvodů a tak dále a tak dále. Říkám, co to říkáte? On říká, říkám to na základě plné moci, a teď mi tam ukazoval plnou moc, tuším doktoru Rozehnalovi nebo já nevím komu. A já říkám, poslyšte, kdo je tam podepsán na té plné moci? Pojďte, ukažte mi to. A tam byl můj podpis. On použil moji plnou moc k mému odvolání. To jsou kroky, které jsou neuvěřitelné. No a vedle stál údajný nový jednatel, pan Buriánek, a tvářil se velmi vážně a velmi strnule, a aniž předložil lustrační osvědčení, což je další velmi vážný problém, který by mohl, kdyby ho neměl, nebo teda kdyby měl pozitivní a nikoli negativní, vzniknout pro televizi Nova, včetně odebrání licence mimochodem, protože to máme jako licenční podmínku, tak on tam tak stál a konal jako jednatel, přesto, že jednatelem ještě nebyla. Dobře, jako právník musel vědět, že si sami odložili tu účinnost. Takže to se přihodilo, tady mi něco ještě podávají, já si to vezmu. Jo, k tomu za chviličku, děkuji. Víte, jenže oni netušili, co spouštějí. Oni spustili útok proti Železnému a spustili útok proti televizi Nova. Zda byl záměrný nebo ne, já nevím. Také už jsem slyšel, a vy to také píšete, teorii, že je najat CME a že má zdestruovat Novu, zničit, způsobit to, že Nova se zřítí, zbankrotuje nebo nějakým jiným způsobem klekne. A poté si tu licenci samozřejmě veme kdo jiný, CME, a všechno bude jakoby zažehnáno. Já si to nemyslím, říkám znovu, bylo to provedeno příliš amatérsky na to. Kdyby v tom bylo CME, tak to jsou o něco lepší profesionálové, než byl tento útok. Teď už to ale není o Železném, teď to není o Rozehnalovi, teď je to o Nově. Protože jakmile někdo spustí takovýto zásadní útok a začne rozesílat jménem pana Buriánka různé dopisy do bank, do úvěrových domů, tam, kde máme účty, obchodním partnerům, dopisy. Železný není jednatelem, Buriánek je jednatelem. My zase posíláme jiný dopis. Železný je jednatelem, Buriánek není jednatelem. Jak se v tom ty banky pak mají vyznat? Mají tam najednou dva jednatele, každý tvrdí, že ten druhý není, a oni tu nejsou od toho, aby to věci posuzovali. Od toho tu je soud, případně od toho tu je rada, která to registruje nebo neregistruje, protože to je zmatečné třeba, nebo to není zmatečné. Ale ty banky od toho nejsou. A tak udělají co? Pro jistotu, aby nepřišli o své peníze, spoplatní úvěr. Spoplatní úvěr a řeknou, tak nám rychle vraťte všechno, co jsme vám půjčili. Oni netuší, že televize, ti, kteří to spustili, netuší, že televize je velmi komplikovaný, obří organismus, kterým protékají neuvěřitelné peníze, a ty peníze protékají ve velmi nepravidelném toku. A k tomu, abyste televizi udrželi v chodu, musíte mít provozní financování, musíte mít financování úvěry, musíte mít dlouhodobé úvěry k budování knihovny a dále. To oni netuší vůbec, netuší, do čeho sáhli. A teď bojujeme teď s tímto problémem, než že bychom se zabývali válkou s panem Rozehnalem a s jeho komplici. To je to hlavní, aby Nova neklekla. Ona možná klekne. A jestli klekne, tak klekne právě na tomto. A já jsem chtěl požádat všechny, kteří se díváte a jste z bank a jste z těch organizací, které nás uvěrují a které s námi měly vynikající obchodní vztahy a kterým jsme řádně platili úroky a kteří sami se vyjadřovali o excelentní ekonomické situaci televize Nova, vás prosím, abyste byli uvážliví. Prosím, buďte ve svých krocích uvážliví, aspoň chvilku ještě počkejte. Probíhají jednání. My jsme odpovědní lidé a jednáme, ptáte se, proč s nimi vůbec jednáte. Já se nezúčastňuji jednání, já bych na to neměl asi žaludek, ale jsou mí spolupracovníci a spolupracovníci ze servisních organizací, kteří jednají v zájmu televize Nova. To je teď pro nás podstatné. Ta jednání budou-li dlouhá, nebo boj bude-li dlouhý, obé povede k zániku televize Nova. Televize Nova to neustojí finančně.
Ne proto, že by měla špatné ekonomické výsledky, ty jsou skvělé, ale protože vytvoří kolem sebe ovzduší právní nejistoty a v této právní nejistotě budou úvěrové domy a banky chovat jednoznačně. Děkuji vám všem za podporu a děkuji zejména právníkům. Já dostávám neuvěřitelné množství od právníků. Neuvěřitelné, od vysloužilých, starých, mladých, nových, studentů práva. Říkají, jak teď máme studovat. Obchodním právníkům, kteří mají rovněž uložena různá práva u sebe od klientů a kteří se podivují nad tím, jak může někdo použít právo, které jste dali do advokátské úschovy. Tady jsem dostal, ještě mě vyhledali v Ekonomu, Aleš Rozehnal jako advokát mrtvý už, a to prohlásila skupina pražských právníků. Víte, možná by bylo docela zajímavé, kdybychom otiskli ten notářský zápis. Ono to je taková kuriozitka právní a k tomu další dokumenty, vyjádření dalších aktérů té celé záležitosti. To je takový zajímavý dokument, měli by se na to podívat právníci. No. Ano, jiná tvář, no. Neber si právníky, nebo si vybírej právníky. Tak toto je. Situace je velmi složitá, přistupujeme odpovědně, jednáme, uvidíme. Situace není lehká, ale říkám, nejde tu momentálně o souboj s Rozehnalem a s jeho skupinou. Nejde. Jde tu o to ustát tu situaci a nevytvořit příliš dlouhou situaci nejistoty. Vysmáté léto, my máme vysmáté léto, včera začalo léto. Takže se všichni smějme, buďme vysmátí a pojďme k dotazům o televizi Nova jako o programovém médiu. Velmi se mi líbí ukázky na vysmáté léto. Celou rodinu to moc pobavilo, také se nám líbila Zlatá mříž. Pozdravujte všechny moderátory a hlavně Zajíce Zazu a a jeho kamarádku a milenku, pokud nějakou má. Já nevím, my jsme mu žádnou zatím nenaanimovali, ani nevytvořili. A já nevím, jestli nemá nějakou tajnou. To by bylo pro Blesk, nebo pro Prásk, nebo pro něco takového. Prosím, ukažte nové ukázky na vysmáté léto, děkuji. Tak já vám ukážu třetí letní spot s názvem Rukavice. Vy víte, že běží naše kampaň, hraná kampaň. Myslíme si, že je vtipná, že je zajímavá. A k tomu mám, myslím, tady díky vašim novým džinglům na vysmáté léto mám já i celá moje rodina chvilky u televize opravdu vysmáté, paní Veselá, Praha. Tak se podívejte na třetí džingl, který si pracovně nazýváme Rukavice. Vysmáté léto. Tak, Zlatá mříž. Od 29. června každou sobotu 7krát za sebou se na obrazovkách Novy objeví nejlepší zlaté mříže. Jako první uvidíte zlatou mříž policejní. Postupně si tedy připomeneme všech 7 a po odvysílání každé z nich si mohou diváci vybrat vtip, který je nejvíce pobavil a hlasovat pro ně na telefonním čísle, já nevím, ano, máme ho natažené, 0906 500 990. Soutěží se minimálně, všichni hlasující diváci budou slosováni o minimálně 100 000 korun. To je jedna soutěž. A pak běží ještě druhá soutěž, aktivní, když vy nám pošlete jediný vtip, který bude do 30. června nejoblíbenější vtip, a on vyhraje a zazní ve finálové Zlaté mříži 31. srpna, pak můžete být vylosováni a dostanete auto. My mu říkáme vysmáté autíčko. Takže dostanete opravdu auto. Já nevím, snad to nebude malé autíčko, když mi tu napsali vysmáté autíčko. Já myslím, že to je skutečné auto. Podívejte se na 2 upoutávky, které jsme připravili pro vysmáté léto se zlatými mřížemi. Nejprve uvidíte takovou tu klasickou střihovou a potom jednu hranou. Tak se podívejte.
Proč choděj policajti na obchůzky ke dvou? To se dozvíte ve Zlatém říži. Čekají vás nejen vtipy, ale i nová soutěž minimálně o 100 000 korun. Pro vtip, který vás nejvíc pobaví, hlasujte na čísle 0906 500 990. Začínáme 29. června ve 20 hodin. Ano nebo ne? Jasně, že ano. Vysmáté léto se Zlatou říží. Na Nově. Jasně, že ano, tak nepropásněte tu soutěž. A teď přijde ta hraná upoutávka, abyste si připomenuli styl Novy a jinglů, kterými upoutáváme závažné pořady nebo velké filmy. Podívejte. Nejlepší vtipy o policajtech ve Zlatém říži s Ladislavem Kotněšilem. A také nová soutěž, ve které hrajeme minimálně o 100 000 korun. Začínáme 29. června ve 20 hodin. Zvolte vtip, který vás ve Zlatém říži nejvíc pobaví a hlasujte pro něj na čísle 0906 500 990. Vysmáté léto se Zlatou říží na Nově. Tak, to bylo Vysmáté léto. Já připomenu, že máme dvě soutěže. Že volíte vtip, který vás zaujal, tam jste v soutěži o 100 000, anebo aktivně posíláte vtip, a pokud se dostane do finále, bude slosován o auto. Ty vtipy posílejte na adresu Televize Nova máme Televize Nova Zlatá mříž a pak už známá adresa Kříženeckého náměstí 322/1 152 52 Praha 5. Vidíte, jak to umím už z těch úvodů tohoto pořadu. Tak, tolik Zlatá mříž. Letní cestovní speciál týdeníku Ano vyšel. Vypadá takto, je tlustší, je zajímavý. Budete mít možnost si ho koupit ve volném prodeji, zatímco Ano není ve volném prodeji, je to klubový časopis. Tato příloha letní, tu zpravidla dáváme do volného prodeje jako další přílohy a ukazujeme, jak kvalitní časopis máme, aby se i ti, kteří nemají možnost ho mít, protože nejsou členy klubu diváků Nova, tak se dostali vlastně k tomu stylu a podívali se na to. Zajímavý, tady je všechno, kdo tam je, cena 49 korun, liší se vázanou vazbou, má 132 stran a je hezky. Toto je Nikole Nertová, takhle vyfešákovaná na válce. Jste jen zrcadlem konzumní společnosti, píše David Morávek. Nenabízíte nic ze vzdělávacích pořadů. Pochopte taky, že tento národ nejsou jen důchodci, kteří vám honí sledovanost, ale že mladý člověk jako já má rád rozmanitější vysílání, jinak strukturované, nekomerční a hlavně nesnažit se nabízet pořady, které jsou zabaleny do svítivých obalů a převázány stuhou. Míní tím zřejmě grafiku naší. David Morávek. Tady je další dopis, e-mail od Oskara. Nemyslíte ale, že při stejně důsledné propagaci, tím míní opět naši grafiku a naši schopnost vytvářet tlak na diváka, aby se díval na naše pořady, by za stejných diváckých úspěchů dosáhlo vysílání kvalitnějších kusů? Nemyslím si to. A konzumní společnost je u nás společnost, která nevznikla komercí. Nevznikla. Já si troufnu říci, že vznikla komunismem. Proč je tato společnost o něco konzumnější, ne o mnoho, ale o něco málo konzumnější, než jsou ty společnosti západní, které se rozhlížejí po alternativních způsobech života, nebo které netíhnou tolik bezprostředně k tomu získávat konzum. Protože za komunismu byl konzum to, kam komunismus odváděl celou společnost. Nebyly pomeranče a pokud jste jednou za 3 měsíce nebo na 1. máje nebo na 9. máje sehnali pomeranče, tak se celá ta rodina soustředila na pomeranče. Ale to říkám jenom jako příklad ty pomeranče. Samozřejmě těch věcí bylo víc. Já ještě pamatuju hodně daleko. Šusťáky, tím to začínalo na přelomu 50. a 60. let. Sehnat šusťák, to bylo něco. A tak se ta rodina zaměřila na šusťák. Občas také na toaletní papír, když nebyl, ale to už s tím konzumem souvisí o něco méně. Takže celá ta společnost byla vychována k tomu, že je ohromnou záležitostí, když si může něco pořídit, co není. A teď najednou si představte, že je situace, kdy je všechno. Kdy třeba nejsou peníze,
ale je za to všechno. Ve všech obchodech. Takže ten náraz je pochopitelný a uvědomte si, že jsme teprve relativně krátce po velmi dlouhém období komunismu v této zemi. Takže já si myslím, že konzumní charakter této společnosti bude nadále přetrvávat. My k němu přispíváme jako komerční televize, ale v té míře, v jaké k němu přispívají v západních vyspělých civilizacích a teď se říká civilizacích nebo vyspělých zemích úplně stejně. Dokonce bych si troufl říci, že máme těch vzdělávacích nebo těch pořadů, které jsou alternativní vůči čisté komerci a mohl bych je jmenovat, počínaje Ačkem a konče National Geographicem třeba, který vysíláme, tak myslím si, že jich je o něco více. Víte, toto je zvláštní země. My si sebou všichni neseme dědictví uplynulého období komunismu a ta země bohužel má stále pocit, že věci kolem ní jsou důležité a navíc má pocit, že má věci nebo výhody nebo peníze dostávat zdarma. Tady, jakmile někdo někomu nabídne, že něco zdarma mu dá, rozdá, tak je to ohromně populární. Ale to, že tím všichni budeme chudí jednou, to nikdy neřekne ten, kdo to slibuje. To je ten problém. Chceme-li být jednou bohatí a chceme-li mít blahobyt, měli bychom se postupně zbavovat důvěry k tomu, že nám někdo říká, a tohle bude zadarmo, a tuhle výhodu vám ještě dáme, a tohle vám dáme, a tohle vám dáme. Ono to totiž ekonomicky nejde. Nejde. A my už jsme se to naučili za komunismu a měli jsme krutou školu, velice dlouhou školu na toto. Bohužel jsme se moc nenaučili. Nechcete do Evropské unie, píše Sláva Kamen z Mostu. Nefanděte furt českým zemědělcům, píše. Chtějí stále nějaký dotace a pak by vše prodávali silně draze. To se vyplatí, to pak dovést z ciziny. My chceme do EU, tak ji furt nenapadejte. Vám se do EU nechce, ztratili byste totiž hodně. Co? Otazník, vykřičníky 3. Tak jak je to? Já jsem se vyjádřil na podporu vinařů a zemědělců, těch, kteří čekají velmi netrpělivě. A dokonce jsem se dočetl, že delegace českých zemědělců odjela do Štrasburku, aby před budovou Evropského parlamentu demonstrovali za to, že až jednou vstoupíme do Evropské unie, chceme rovné podmínky. A připomenul jsem, že vinař, který je kilometr od vinaře v Mikulově, bude mít poté, alespoň tak, jak je to navrhováno, a to prý to ještě, když dopadne dobře, bude mít dotaci 4krát menší. Jenomže se stane jedna věc, a to ani Sláva Kamen si neuvědomuje z Mostu. A sice, že padnou celní bariéry. A že sem vpadne zemědělský produkt, který v sobě obsahuje dotační peníz od Evropské unie a proti němu bude stát český zemědělec, který bude dostávat 4krát méně a bude se muset pokoušet konkurovat tomuto produktu. Bude-li mít stejně dobrý anebo lepší produkt, bude silně cenově znevýhodněn. O to mi šlo. Jde o rovné podmínky, jde o to, abychom se nebáli říci, vždyť vy jste, když jsme bořili berlínskou zeď a lámali komunismus, vždyť jste nás ujišťovali, jak nás ohromně chcete, jak o nás stojíte, jak nás strašně chcete do Evropské unie, na západ, do západního světa, do západní civilizace. Když vám to má sáhnout trochu na peníze proto, abychom všichni vytvořili skutečnou Evropu, protože my Evropou jsme už dávno, tak se vám do toho moc nechce. To bychom měli při jednáních také připomenout. Rok 89 a 90 a ty sliby. Tak. Vabank. Chtěli bychom se zeptat, jestli soutěžící ve Vabanku mají nějakou generální zkoušku před vlastním natáčením, tedy jestli si mohou předem vyzkoušet jednotlivé disciplíny. Nikoli. Netuší, do čeho jdou a těsně předtím vidí, do čeho jdou. Mají pravda možnost říci ne, nad hadama já se nebudu vznášet, ale nemusí absolvovat, zatím se nám to nestalo. Ale žádná zkouška tam není. Nemohou si to vyzkoušet. My si vyzkoušíme vabank vždy pomocí tréninkového týmu, který oskouší a vlastně si zkusí, zda vůbec ty disciplíny jsou proveditelné. Jsou-li proveditelné, jsou zařazeny a pak do toho jdou. No. Počasíčko, proč nedáváte do počasíčka nějakou boubelku nebo otylku? Kdo se má pořád dívat na ty twigy? Já vím, možná by se do toho okénka nevešli. Jaroslav Hojko, Karviná. Teď se určitě urazily naše rosničky, protože tedy věru. Twigy to nejsou. Jsou to velmi půvabné mladé dámy.
A já nemám nic proti Boubelce, nebo dokonce Otylce, aby se také objevila pro ty, kterým se zachtělo dívat se na Boubelku. Proč ne, ale my máme vynikající tým, počasí velice elegantní, velice schopný, velice profesionální a tak možná někdy v budoucnu za mnoho let, desítek let, licence je ještě na 17 let, tak se možná dostane i na Otylky a na Boubelky. Tak, čím skončit? Paní Liptáková Kladno, chci vám poděkovat za televizi Nova, protože právě Nova mi často dává chuť do života. A tady jsem dostal ještě vzkaz. Neumím si představit Novu a sobotní oběd bez vás. Jednáme, uvidíme, jak to celé dopadá. Jednáme odpovědně. Naší první odpovědností dnes je televize Nova a její záchrana. Teď to není o válce, teď to není o útoku zevnitř, který tu vznikl, je to o záchraně televize Nova. Bohužel je to takto dramatické. A tak se mějte moc pěkně. Mějte se moc hezky. Těšte se za Věřím, že se možná uvidíme u dalšího vydání pořadu Volejte řediteli. Pokud bychom se neuviděli, tak nashledanou v lepších časech. Nashledanou. Dobrý den, to je televize Nova.